Magická brána moudrosti, přivtělené duše. Co jsou zač? A co chtějí? Každá živá bytost na této planetě má své fyzické tělo, svůj fyzický obal a na té druhé straně, na té straně spirituální, máme každá bytost duši. Duši mají i rostliny, zvířata, ale i nerosty. Samozřejmě bychom o tom mohli dlouze polemizovat, jelikož třeba církev ta udává, že duši má jen člověk. A nemůže jí mít třeba váš pes. Já jsem zcela jiného názoru. Věřím, že duši máme zde na zemi úplně každý, jen je rozdíl mezi duší rostlin, zvířat a pak nás lidí. Věřím, že i kámen má svou duši. Je to v podstatě energetický spirituální obal, který není hmotný, není vidět, ale je to, co dělá nás námi a určuje i naší životní cestu, ale i povahu a jiné charakteristické rysy. Duše je naše vědomí. Je to něco, co nám říká, já jsem. Jak vznikne přivtělená duše, pokud se jedná o duševně zdravého člověka, bytost, která zemřela jistou přirozenou smrtí, říkám tomu přírodní recyklace. Otázka nastává, co je přirozená smrt. Řekněme to asi takto, přirozená smrt je i ta, když se zemře na nějakou dlouhodobou vleklou nemoc, zdravotní selhání a stáří. Co není přirozená smrt? Z našeho fyzického pohledu zde na zemi pro nás není přirozené, když člověk zemře náhle, aniž by splnil svůj jistý úkol, duchovní úkol. Často to jsou havárie, nehody. Kdy přijde smrt velmi rychle, nárazově a bez varování. Z velké poloviny je možné, že i smrt náhlá, například autohavárie, byla v jistém našem plánu duše, ale z našeho fyzického pohledu nastává vždy problém, a to hlavně, když nejsme vyrovnáni sami se sebou, nebo tu máme stále co k řešení, nechce se nám odejít, protože máme malé děti, nestihli jsme si zvýšit kariéru, nestihli jsme si koupit dům, nestihli jsme maturitu syna a tak dále. Vlastně všechno, na čem lpíme, až nezdravě, je jistým poutem. Něčím, co nás zde připoutává. Nejvíce to však bývají peníze, hamižnost, vztek, někdy ale i láska, láska k druhému. Láska, která nebyla opětována, nebo i rodičovská láska. Tyto entity napadají nejvíce slabé těla, a to nejen psychicky, ale fyzicky. Často takovou entitu můžou mít na sobě staří lidé a nemocní lidé, a to i mnoha případů senioři. Často se potom taková babička či děda chová zvláštně, z našeho pohledu zcela iracionálně, a máme pocit, že daný člověk už není při smyslech, považujeme ho za blázna. Mnohokrát se i stává, že osoba s přivtělenou duší se stává energetickým upírem. O tomto tématu bych určitě i více navázala v jiném samostatném článku. Jak se projevuje přivtělená duše, je to zvláštní pocit. Zprvu nic nepoznáte, ale postupem času máte v sobě zvláštní pocit. Já tomu říkám hádání duší. Je to něco, jako kdyby někdo ve vás byl, a to i nejen psychicky, ale i fyzicky. Můžete mít i najednou odlišné chutě než předtím. Něco, co vám nechutnalo, vám najednou chutná. Je to něco, co vás uvnitř mění. Můžete být velmi náladový, zlý i nepříjemný a reagovat odlišně, než jste navyknutý. Člověk s přivtělenou duší může propadat panice, panickým záchvatům, úzkostem, depresím, pokusy o sebevraždu, ale i gamblerství, narkomanie, alkoholismus. To všechno nedělá vysloveně jen ona entita, ale tím, jak vás ovládá a drží vás často v nízkých vibracích, tak člověk sám se propadá do těchto návyků, nemocí. Je to velmi silný boj a někdy i končí sebevraždou či totální destrukcí osobnosti. Co chtějí přivtělené duše? Mít přivtělenou duši není pro nás zdravé a není to dobré ani pro samotnou přivtělenou duši. Ale nemusíme se bát. Přivtělená duše ne vždy se chová zle a agresivně. Často do přivtělených duší spadají i duše našich rodových předků, či lidí, duší, které jsme kdysi znali. A to i v minulých životech.
Často malé děti vnímají přivtělené duše a často to jsou pro ně jistí imaginární přátelé, s kým si hrají, povídají. Může to být jakákoliv duše osamělá, smutná, ale nechce škodit, chce jen s někým být. Tyto duše si často neuvědomují ani, že jsou mrtví, že již nepatří do světa živých anebo si uvědomují svůj stav, ale nejsou tak duchovně zdatní změnit svůj stav. Tyto duše jsou duchové a není pro ně lehké najít cestu ke světlu a tak ho hledají přes vás. Existují i parazitující přivtělené duše, ale ty už spíše spadají do řádu zlých duchů, anebo démonů, ale jejich potřeba není cesta ke světlu, ale opravdu parazitují na vašem těle. Dokážou vám brát energii a stéžijí, nic vám nedají a jen berou. Přivtělené duše můžou být i mezi dušemi vašich předků, kdy se snaží vám něco ještě ukázat anebo sami chtějí ještě něco udělat, zkusit, skrze vaše fyzické tělo. Těch důvodů může být více a záleží na povaze samotné duše. Jak probíhá odvádění přivtělených duší na odvod duší, je nejlepší se naučit vnitřnímu klidu, naučit se odpouštět, ale také i přijímat nové věci, nebát se života. Řekne se to snadno, ale hůře již dělá. Čím jsme fyzicky a psychicky slabí, tím na nás více můžou ostatní parazitovat, a to nejen přivtělené duše, ale i lidi z našeho okolí. Pokud byste někdo měl zájem, mohu vám pomoci odvést přivtělenou duši zpět anebo alespoň ji z vás sundat, tak, abyste vy mohli jít svou vlastní cestou. Moje praktika je jednoduchá, ale i dost účinná. S dušemi pracuji již dlouho a hodně mě toho naučilo. Přivtělenou duši je dobré odpoutat, ale nelze ji odpoutat tak, když vaše fyzické i psychické tělo bude stále na nízkých vibracích, proto jak jsme psala, vys nahoře, je důležité nejprve si najít vlastní cestu, nějaký cíl najít sám sebe. Poté teprve lze odvést dušičku za světlem. Musíme si uvědomit, že daná přivtělená duše byla kdysi také člověkem a má své potřeby a své sny. Je dobré k této entitě přistupovat citlivě. Existují způsoby i velmi rychlého odvodu duše, ale já tomu říkám necitelné chování, necitelné odvádění duše. Já při své práci musím poznat nejen vás, tak ale se musím napojit i na danou entitu a s ní spolupracovat, najít si k ní cestu.